Korejmach, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude soutěžní video ke 4000 odběratelů. Za což vám moc děkuji samozřejmě. Dosáhla jsem 4000 odběratelů trošičku dříve, než jsem to plánovala. A nicméně soutěž už jsem měla tak nějak v hlavě připravenou a budeme soutěžit o 4 ceny, jelikož 4000 odběratelů. A 3 z těch cen budou dosažitelné, řekněme, trošku jednodušší cestou a pak tady mám jednu nejvyšší, řekněme, cenu nebo trošku odlišnou cenu, ke které ta cesta může být už trošičku složitější. Stejně jako obvykle, bych byla ráda, pokud mi budete posílat svoje odpovědi na můj soutěžní úkol tentokrát ne otázku. A budu ráda, když mi je budete posílat na můj e-mail witchcraftstudies@icloud.com a když mi do předmětu napíšete soutěž 4K nebo soutěž 4000 nebo soutěž a další název toho, co budete tvořit. A teď tedy zadání k té soutěži. A následně ceny. Zadání je takové, že bych byla moc ráda, kdybyste mi pro tentokrát místo odpovídání nějaké otázky napsali esej, báseň, povídku, úvahu, filozofii nebo nějaký výzkumný projekt na téma oduševnělá příroda. A chtěla bych toto vaše dílo, které může být klidně doplněné i nějakým tím obrazovým malebným zpracováním, pokud si budete troufat, tak bych chtěla, aby mělo formát minimálně jedné A4. Takže A4ková práce na téma oduševnělá příroda bude vstupem do téhle soutěže. Všichni z vás, kdo se zúčastní, tak budou zařazeni do slosování, nebo všichni z vás, kteří splní tu podmínku, poslat mi na e-mail práci na A4 o oduševnělé přírodě, tak se dostanou do soutěžního slosování. A v tom losování budu losovat o 3 ze 4 cen a tyto 3 ceny budou moje kurzy. Může to být některá z mých škol, rovná se jeden z modulů pro rok a den, nebo to může být můj nejnovější kurz Lenormand, karetní kurz, nebo to může být můj starší kurz karet Tarot, a nebo případně si můžete ještě stále objednat cestu duše, což je cesta stínu a cesta naděje a v jednom uceleném celku, což byl můj úplně první kurz. Takže cokoliv z toho, co by vás zajímalo, tak si můžete vybrat. Jediné, co nejde do této soutěže, je celý projekt Rok a den se zasvěcením, jelikož to jsem zkoušela, myslím, při minulých tisících, při 3000 odběratelů. A osoba, která to vyhrála, tak v podstatě nikdy si neotevřela ty materiály, takže to mě zamrzelo a proto jsem se rozhodla trošičku snížit laťku tentokrát a budou tedy dostupné buď to jedna z mých 6 škol, a nebo jeden z mých 2 karetních kurzů, a nebo cesta stínů, cesta naděje, pokud budete chtít. Takže to je první část soutěže, do které se dostanou úplně všichni, kdo se budou chtít zúčastnit. A druhá část soutěže bude vyhodnocovací. A ráda bych si všemi těmi vašimi materiály prošla, pročetla si je, prostudovala si je, překontrolovala odstavec po odstavci, jestli náhodou už někdy někde nevznikly na internetu, nebo nejsou nějakými kopiemi od někud, pochopitelně. A chtěla bych z nich vybrat jedno úplně nejlepší dílo a tento výherce získá ode mě tuhle úplně plnou a nabitou krabici, která ani nechrastí, jak je moc plná. A v téhle krabici najde
obrovské množství různých věcí a pomůcek k čarodějnictví, najde tam knížky, najde tam karty, svíčky, spoustu věcí, které já osobně miluju používat, je tam taky nějaké koření a nějaký čaj od mých oblíbených značek a najde tam onen výherce vzorky různé přírodní kosmetiky, kterou já ráda používám, a najde tam parfémy od Valas Perfumery, a najde tam něco uháčkovaného od Noxys.cz, takže myslím si, že je na co se těšit, je to opravdu jako pořádný balík, a množství pomůcek, jsou tam různé kamínky taky polodrahokamy, jsou tam voné tyčinky, které já úplně nejčastěji a nejradši používám, takže je to takové i přivonění a sáhnutí si přímo na ty věci, které já ve své praxi používám, přímo přesně ty svíčky, které vídáte v mých rituálech v průběhu posledních let a přímo přesně ty to kadidlo nebo ta voná tyčinka a tak dále, další věci a drobnosti, tam najdete rolničky, které jsem já také právě používala ve svojí praxi a šňůrku, se kterou jsem teď sešívala nově moji knihu stínů, takže je to, myslím si, dost takové už jako takový osobnější dárek, opravdu nabitý spoustou lásky a spoustou mnou milovaných věcí. A takže doufám, že ten si výherce užije a že za to opravdu bude stát právě a napsat mi nějaké to krásné dílko. A časově budete mít čas, dnes je 15.2., tak budete mít čas do konce měsíce, myslím, že 28.2. je to tento rok. A takže během tohoto času, myslím si, že jsou v tom dva nebo dokonce tři volné víkendy, takže doufám, že každý bude mít dostatek času si o tom jako pomeditovat, projít se po přírodě, hledat tam třeba tu oduševnělost a sepsat to. Tak v tomto časovém rozmezí do 28.2. večer bych byla ráda, pokud mi pošlete právě svoje práce. A vyhodnocení bych ráda udělala 15.3., což je za měsíc, jelikož budu potřebovat nějaký ten čas právě si všechny ty práce prostudovat. A nevím, kolik vás bude, možná vás bude 5, ale možná vás bude 50. A takže na tom se potom může odvíjet také to vyhodnocení v případě, že by to bylo hodně, hodně prací, tak radši tomu dám víc času na to opravdu si to projít, opravdu zjistit, jestli všechny ty věci jsou originál, jestli všechny ty sepsané práce jsou opravdu z vašeho pera, z vaší mysli a pak bych právě tady vyhodnocovala velkého výherce a losovala ony tři výherce pro moje školy. Takže to je soutěž nyní, kterou vám vkládám do rukou, na kterou mi můžete odpovídat a na kterou mi můžete posílat svoje práce na téma oduševnělá příroda na jednu A4 nebo trošičku víc, pokud budete potřebovat a budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.